Takže ahoj lidi, zdravím vás, Mufa, vítejte u dalšího dílu z naší série na hru Overlord. Tentokrát začínáme DLCčko Rising of Hell. První půjdeme na Kyprovou vrchovinu, kde máme už první prácičku. Minule jsme porazili původního Overlorda. Tak, a dneska nás čeká DLCčko. Nejsou k němu český titulky, mimochodem. Tak. A můžete si všimnout, že je tu drobná změna. Podobě tamhle ty obrovské budovy. Tak 25 a 35. Pojď další. Tak jdeme na to. Máme tu ještě zlatý zbraně ze spoda. The gods have surely smiled upon us lonely peons. They have given us a way to escape our dark overlord. It must be a passage. A passage to heaven. Do I get wings? I want wings. Do they have wings? Oh, I hope they have wings. Come on, let's be free from this sheep-killing, pumpkin-smashing overlord. That overlord can grow his own bloody food. Hey, I said that ain't a sheep. A halo with my name on it. Pane toho, o čem mluvili, tak prej by to měla být cesta do nebe, údajně. Tak uvidíme, jak se to vyvrbí. Já a v nebi, tak to budou v háji nahoře, pokud je to nebe. O, ono je to fakt nakonec nebe. Úžasný. Zabiju andílky. Huhu. A ono je to peklo. Jo, to mě mrzí, kamaráde. Hejšte, když očekáváte nebe a dostanete peklo. Trošku sněžilo si to zvuku, děkuji. Tak jdeme na to. A kdo tu bude náš nepřítel číslo jedna? Vypadněte podivíni. Měly by to být nový hračky, který si můžou myslet, že by se dá. Ne, zrejte, výbuštiny. O. Oh. Ten týpek umřel. Co to sakra je? A zdá se, že tu máme nový nepřátel z DLC. Tak, pojď další. Co máme v bednách? Tamhle to nechte na pokoji. Jasný hoši. Doufám, že něco bude v bednách aspoň. Tak pojď na hoši. Ukažte svoji sílu. Prazu jsem původně vládce, vy nemůžete být první problém. Tak oživte je, hoši, rychle. Škoda, že nemůžeme mít jejich zbraně. Tak, pojďte, jdeme. Jdeme pokračovat v naší pekelné jízdě. O, oni tady museli těžit zlato. To vypadá skoro jak Overlord 2. S tím zlatem aspoň. Co dál tu máme, hoši? A, pár otravných duchů. Aha, oni jsou imunní vůči ohni. To z nich dělá ještě otravnější prvek než předtím. Tak, pojďte, hoši. Já čas si toto trochu prohlídnu a vzít si nějaký cennosti. Tak dejte to sem, hoši. Tohle DLCčko jsem nikdy nehrál, popravdě upřímně. Takže je to vlastně poprvé, co hraju tohle DLC. A jsem tu aspoň na novo. Ale tady je hromada životních energií. Uhu. Hele, přestaňte tady zabíjet ty týpky. Jo, nebuďte na ně tak krutí. Nějak extra nebezpečně jsou tyhle bytosti. Dokážou mi zabít jedno, možná dva služebníky, ale to je tak všechno. Pojďte hoši. Co to? Jim se snad líbí bolest nebo co?
Už zase... Oni jsou tu snad všude, ty potvory. Vypadni! Přestaň zabíjet ty lidi, co sem padají. Další! Tudyma? OK, tak jdeme tudyma. Když jim nudy nejde jít. I'm sweating like a sheep on market day. Jestli si dobře pamatuju, jednou jsem viděl jedno video z Resident Evil a měli, služebníci tam měli na hlavě ovce. Už se těším, až budou mít na hlavě ovce. Zvlášť, když víme, že naši služebníčci mají rádi ovečky. Oh. A nějaká ovečka je tady už. Co? Půlčici? Co tu dělají půlčici? Ta ovce vybuchuje. Že jo? Co to je za ovci? O ne, ovečka udělala boom. A zdá se, že půlčici skončili ve zdejším pekle. Zabijte ty ovce, dělejte. Některý z nich vybuchují, sakra, vypadněte od mých služebníků, vy podivní ovce. Tyhle ovce nemáme rádi, že jo, hoši? Zabijte ty, co nejsou ohnivý. Počkat, nápad. Odpálím to tam prostě. A všichni uhořej. Zbohem, hoši. Rád jsem vás poznal. O, jeden z těch hlupáků schořel zase. Poživte ho někdo. Dobře, tak já se nezlobím. Pár kousků zlata, to se hodí vždycky. Hej, žádný sekání. Hej, co to? Mě se pak lamiš. Tak. Zase půlčíci, jo, hoši? Zase vy? Už jednou jste mi stačili, vy slaboši. Červení, začněte natahovat ten oheň. Zdá se, že moc šancí nemají, chudáci. I když by mi jich nemělo být líto. Jdeme, hoši. Ale nějaký nový itemy. To se mi líbí. New objects. Jdeme dál. Hej, ale kudy má se má jít dál? Bojím se zmáčknout, aby mi spadlo nahrávání. Zase. Všechno je tu porostlý trnama. Atmosféra je celkem dobrá. Líbí se mi tu. Nemůžeme tu zůstat. Knarlovi by se tu určitě taky líbilo. Je tu temná atmosféra. Co to? Tíně. A. Zase už máte nutkání šikanovat dýně, jo? Copak jste se nepoučili už jednou, že to není chytrý nápad? Nejenom protože určití týpci tady musí chránit dýně. Určití podivní strašáci, který jsou spíš k smíchu, než k čemukoliv jinému. Ach jo. Já to budu muset obejít celý, ach jo. A v tom případě to bude na novém pupkatý, pokud to místo mělo nebude někdo jiný. Chceš sem tady řetězy? Ne, nechce, prej. Prej se tu tady v řetězech dál. Ale kudy se tam jde, vážně? Je to na mě trošku složitý tady. Tady jsem nikdy v životě nebyl. Pojďme dál, hoši. A, tudy má. Tudy má. A tady je truhla. Jo, tady je pár truhlů. Truhel. A tady je všechno, ach jo. Znova. Nikam jinam. Hoši, co to fakt je tohle? To je dýně? Jo, co mi dodává životní energii. Uhu. Konečně něco užitečného. Tak já se zkusím porozhlídnout po okolí a pak se vám ozvu. Našel... tady je ministraška.
A whole one? Who's it all? I think one of them's joined my foot. Yo, since he's pumped, yo. Agresivní dýně uteče na nás, sakra. Vypadněte dýňový strašáci. They'll have your boots off in a flash. They like to start with the toes. Hey, stop. What's this? This flashy. What are you doing, you little brute? Asi zemřel, chudák. Přestaňte mě štvat, dýně. Tady snad je všechno proti mě. Ovce, dýně. Už čekám, kdy vyjde nějaký kousek trávy proti mě. Já si říkal, proč na tu dýně utočili. Ale už mě neotravíte, dýně. Vypadněte. Díky. A je po ní. Hej! To není fér, mě došly plameny. Jestli to utočí i slunečnice, tak jsem v háji. Hoši, vraťte se zpátky do hnízda. Není tu možnost... Jo, už ji vidím. Nebojte, hoši, bude to rychlý. Vypadně, pulčíku. Pulčíci vlastně nikdy nezažili moje modrý služebníky. Ale to nevadí. Jdeme dál, hrši. Tak co vy tam dole? Půjdete ke mně nebo ne? Evidentně většina z nich už pochopila, co má dělat, kromě těch čtyř géniů. OK, konečně to všichni pochopili, kde mají bejt. Tak pojďte, hrši. Jestli jeden utone, tak se houby stane. Což se i pěkně rýmuje. Červení, vysaďte oheň, díky. To jsou takový feťáci, musí vysát vždycky ten oheň. Vážně jsem nečekal, že dýně budou útočit zrovna po nás. Ale asi se jim nelíbilo, že jsem kdysi dávno zabíjel jejich bratry a sestry. Jestli na mě budou útočit slunečnice, budou v háji. Hoši, vypadněte. Nebo travným dýněm si nevyrovnáte. Nás nepotřebuje ani pořádnou magii. Díky. Další. Zase trny, ale ty mi nějak neublíží. Malvin Pupkatý, osobně. It's the tormented spirit of Melvin, sire. Looks like he's getting all the food he could ever wish for down here. No fuj, zase vidím jeho pozadí. From side to side. Oh, it's almost hypnotic. Oh, this should be interesting. That's the way to end a meal. Oh, there he goes again. Ah! Growl, a mating like that must hurt like... Zdá se, že Melvin byl potrestaný za svoji hříšnou hladovost. Tím, že většině bude mít hlad. Cože? On je nesmrtelný? Hoši, padejte, odsuď. Ne, on odešel pryč. Uf. Pojďte, hoši. Vysaďte ty plameny. OK. Tak jak to sakra má fungovat? Musíme tam, kde byl Melvin. Super. Už jsem nadšený kompletně. Z existence svojí. Ach jo. Just lying about.
Melvin všechno sežere. Jak ti půlčíci nemají proti měšanci už. Můžu požádat ohnivou kouli? Tak rád. Už jsem ani nečekal, že je budu moc podpálit. Melvine, jídlo. Přece bys mě nechtěl zabít. Melvin je nesmrtelný, Yoshi, to nemá cenu. Ale tady máme pár otravných dýňáků. Vypadně to mi chce střídně. Aha, ono je to nekonečný, chápu. Vypadněte. Ta zatracená dýně mě napálila. Jak ta hnusná dýně má si mě srandu. Hele, kam jsi poděl ten jeden zelený? Ach jo, zatracený dýně. Připravili mě o všechny mý služebníky. Čau Melvine, jak je? Jak je tlouštíku? No tak, kde mám svoje služebníky? O, zdá se, že tady mi stačí jenom hnědí. Dobře, jak je ctěná libost. Když nemyslíte, že mi stačí, já vám bránit nebudu. Pojď Melvine, dovedeme tě k jídlu. Neměli byste ho mlátě chudáka. Tak jdi z cesty, Melvine, díky. No jasně, ještě víc blbostí udělej. Tak. Tak pojď, Melvine. Ne. Nikam nepůjdeš. Tudy neprojdeš, louštíku. Tak pojď. Hele, co jsem tě měl otrovat dýně? OK, hoši sem, tady se usaďte prozatím mě. Hádám, že venka máme lviny. Hádám, že ho máme do vyskytý obří dýni. Je o něco ten způsob? Vypadni, zmizni mi z cesty. Aha, my ho máme dovíst fakt tý obří dýni, aby u ní takhle explodoval. Chápu. Tak pojď, Melvine. Přestaň mě otravovat dýně. Díky. Melvine, pojď na oběd. Víš, co se říká, hlad je nejlepší kuchař? Padej. Přestaň tady prdět a jdi dál. Díky. Tak. A myslím si, že až dodělám tuhle fázi, tak ukončím tuhle epizodu. Jen to dojez, Melvine. Dobrou chuť. Užij si to. Ha, ha. Padej dál. Počkej.
Počkej, první musíš jít sem. Hej, tlouštíku. Padej od toho jídla tamhle. Vypadni od něho. Počkej, Melvin. To jídlo se tam nesmí sníst první. Ti zmizni dýně. Zabijte pár dýní, ušetříte pár životů. Ten hlupák už zase explodoval. Fakt už to není vtipný, Melvine, věř mi. Tak, ještě 11. Přežijete to tady, doufám, že jo, hoši. Musíte jít první. Tak, znova. Melvine, pojď. Jdeme na to. Znova půjdeme na tu akci, jo? První sníž první dávku, co máš tamhle. Pak sníž dávku, co máš tamhle. A pak sníž dávku u dýně, jo? Jednoduchá hádanka. Stačí jenom, když půjdeš v opačném pořadí, jasný? Vaši pro jistotu stůjte tady, kdyby se Melvin chtěl vrátit. Díky. A neopovažuj se vracet, kámo. Tajíme ti v cestě, co, Melvine? A co takhle zkusit jít jiným směrem, co, Melvine? Co přijás tamhle jít jako první? Hej, Peku, padej tam. Počkat, tamhle je taky něco. Dobře, užij si to, Melvine. Padej na tu sváču. Já se postarám o to, že sem neprojdeš. Pokud je ten ukazatel správně, tak by si měl jít na dýně. A měl by si explorovat u nich. Zastoupím ti cestu a nikam nepůjdeš. Já to kašlu. Uvidíme se příště, čau.